Tak, všichni vás zdravím. Není to tak dávno, co jsem napsal pro Twitter vlákno o tom, jak to probíhá se sexem ve vesmíru. A říkal jsem si, že bych to mohl představit i v povídání jak pro tí, tak pro YouTube. Začneme tím, že si pojďme říct něco, co je naprosto zřejmé, a to, že do vesmíru lítá spousta lidí. Jo, k dnešnímu dni bylo ve vesmíru téměř 600 lidí, s tím, že samozřejmě lítají obě dvě pohlaví. Ale platí, že chlapů bylo ve vesmíru mnohem víc než ženských. A to přibližně 90% ze všech lidí, kteří se kdy do vesmíru podívali, tak byli chlapy. Jo? Ze Země máme opakovaně odzkoušeno, že pokud někam umístíme muže a ženy, tak dříve či později se mezi některými z nich vyvine vzájemná náklonnost, která vyústí v noční radovánky. Jo? Už dlouho se tak nabízí otázka, jestli se něco podobného, nestalo, neděje ve vesmíru. Jo? Oficiální stanovisko NASA, ale i dalších kosmických agentů je to, že ve vesmíru nikdy žádnému bunga bunga nikdy nedošlo. Jo? Mohlo by se zdát, že tady bychom se mohli rozpustit a celý povídání pro dnešní večer ukončit. Ale myslím si, že by to byla škoda, že právě teď se to teprve začíná vlastně jako dostávat do té zajímavé roviny. První, co si pojďme říct, tak koluje spousta drbů o tom, že ve vesmíru někdy mezi lidma k něčemu došlo. Uh, jede urban legend, že jedna sovětská astronautka byla cíleně vyslaná na sovětskou loď, kde, bylo, uh, kde byla vlastně mužský kolegy a to s tím, aby tam potenciálně k něčemu došlo, ale když se na to pak někdo jí zeptal, tak samozřejmě ona to všechno zabila s tím, že jsou to drby a to jako dostala nešťastná, se tohleto o ní traduje. Stejně tak, v uh, přiletu posádky raketoplánu STS-47, uh, tak na oběžnou dráhu se dostala, dostala Jen Davis a Mark Lee. Uh, tady u těch u dvojice by nebylo vůbec nic divného. Výjima toho, že byli manželé, že oni to úspěšně zatajili, před NASA, že vlastně jsou v manželství. A to z toho důvodu, že NASA měla politiku, že manželé do vesmíru, nepsanou politiku v té době, že prostě manželé do vesmíru nebude vysílat, aby buď k něčemu nedošlo a současně, že jo, jako by myslím, mezi manželama, a současně taky kvůli tomu, že kdyby se prostě v rámci týmy se něco dělo, tak samozřejmě vy máte mnohem větší tendenci se snažit zachránit svoji drahou polovičku, než prostě jako náhodního kolegu. Po jejich letu NASA změnila pravidla a udělala, že od té doby uh, už reálně žádný manželé do vesmíru letět nesmí. Jo? Nicméně od té doby se vyrojila otázka, jestli tyhle tahle dvojice si ve vesmíru spolu nespustila a jestli si nenašli někde chvilku na nějaký manželský hrádky. Nicméně do dneška klasicky nikdo neví. Samotní manželé se nikdy k ničemu nepřiznali a výma umělého oplodňování žabých vajíček, který na palubě raketoplánů společně prováděli, se tak nic dalšího stát nemělo. Jo? Jenže, jak všichni víme, a někteří více než jiní, tak k manželským radovánkám není potřeba manžel a manželka. Jo? V podstatě stačí úplně kdokoliv na to, aby jste si mohli jako nějakou zábavu dopřát. Uh, když se tak nad tím zamyslíte, tak jak jsem říkal úplně na začátku tohoto videa, tak ve vesmíru bylo přibližně 600 lidí, jo? což je obrovitánské množství. A navízí se tak samozřejmě varianta, že bylo spoustu příležitostí k tomu, aby, uh, aby uh, k něčemu potenciálně jako mohlo, mohlo dojít. Jenomže do dneška fakt neexistuje jediný zaevidovaný případ, že by mezi dvojicí lidí k něčemu ve vesmíru došlo. Z pohledu vědy, tak musíme tápat, jak by takový samotný sex ve vesmíru mohl vypadat. Jo? Ale je to teď ta pasáž, kam se můžeme dostat a můžeme zkusit si trošku zateoretizovat a říct si, co by, jako, kdybyste se do toho chtěli ve vesmíru dát, co byste museli jako překonat. Jo? První, co nás bude určitě trápit, je zákon akce a reakce. Jak určitě všichni víte, tak ve vesmíru panuje stav bez tíže, nebo na oběžné dráze země panuje mikrogravitace, ale je to něco, co nazýváme jako běžně jako stav bez tíže. Proč to má jakoby důsledek? Protože zatímco, když do vás někdo narazí v prostředí pozemské gravitace, tak se zas tak moc nestane. Maximálně se srazíte a spadnete. Jenom, že v prostředí mikrogravitace to vyvolá reakci. Každý náraz vás uvede do pohybu. A když si představíte, jak probíhá sex, tak samozřejmě sex je dost na těch ná, jako nárazech a přírazech založený. Takže začne docházet k tomu, že vás to začne někam prostě jako odstřelovat a vychylovat, jo. Takže e, sexuální radovánky v prostředí mikrogravitace budou docela jako akrobatické cvičení. Protože furt bude někdo někam jako poletovat, jo. E, takže když si představíte pozice z Kamasutry, tak to asi úplně jako nebude pro vesmír ideální, jo? Je to totiž z toho důvodu, že valná většina pozic prostě bude naprosto nepraktikovatelná, jo. E, není to prostě nic úplně jako jednoduchý. Funchmakery a tak nebudou mít ve vesmíru vůbec radost, protože to bude docela šet. Jo? Předpokládá se a spekuluje se, že těch sexuálních pozic, které by pro vesmír byly vlastně jako vhodný, za stolik jako nebude. Takže se to z, poměrně dramaticky jako zredukuje. A pro provádění jednotlivých sexuálních uh, potřeb, uh, pardon, potřeb uh, pozic, už uh, s z toho kecám, tak budeme potřebovat pravděpodobně nějaký jako pomocníky. A první, který se nabízí, tak jsou nějaký gumicuky či lepítka, a to z toho důvodu, že se, nebo madla, uh, budete se muset totiž přidržovat na místě, jo? Budete si muset uh, myslet na to, že potřebujete ty dva, nebo x množství, uh, to množství lidí, který chcete do, sexuálního, uh, radova, do sexuálních radování zapojit, tak budete muset nějakým způsobem uh, udržet u sebe, aby prostě, když do sebe šťouchnou, aby vám neodletěl ten jeden na druhou stranu. Jo? takže to je první obrovitánská potíž. Co je tady pozitivní, tak si samozřejmě můžete přivalit sebou nějaký speciální outfit, který sice nebude moc sexy, ale už byl otestován a to na palubě letadla, který na chvilku dělá stav bez tíže. Jmenuje se Too a přišla s ním americko-italská herečka Vana Bonta a tenhle ten oblek umožňuje s dvojici se spojit do jednoho obleku a tím zabránit oblek odletnutí partnera. Trošku si to můžete představit, jako když se s někým zapínáte do spacáku. Jo? Vy vlastně budete v nějakém takovém jako v obleku, do kterého se zavřete a v ten moment vás ty látky nebo ten materiál bude udržovat relativně jako při sobě. Jo? Takže dokoliv jezdí někam kempovat, tak samozřejmě tohle to moc dobře zná. Proč z vás, co pak fandí hrátkám ve větším počtu lidí, tak to se musím omluvit, během večerního googlení, když jsem si hledal nějaký podklady pro tohleto vyprávění, tak jsem ještě neobjevil, že by někdo udělal prototyp pro nějaký swingers party pro stav mikro, uh, mikrogravitace. Což znamená, že tady cítím mezeru na trhu. Jo. Tady máte jednu zdarma, rychle se vrhněte na vymýšlení, až budou lítat do vesmíru spoustu lidí a budou chtít dělat nějaký divoký uh, hrátky ve velkém množství lidí, tak tohle je zatím jako pole neorané a máte možnost na tom samozřejmě zbohatnout. Pak budu chtít 10%. Nezdar tati, ahoj, tu teďka nejsem, ale samozřejmě vás, věkově jsem vejš než většina tady sledujících na, na tí tí tí. Nicméně, to znamená, že aspoň něco vím, protože už jsem za svůj život něco přečet. Ale samozřejmě, pokud byste chtěli ušetřit, tak nebudete muset vést speciální nějaký oblek, ale máte možnost taky samozřejmě využít to, co už na palubě kosmických lodí, respektive mezinárodní stanice je. A to jsou speciální spacáky, ve kterých prostě lidi spí. Jo, to je spacák, do kterého by se podle mě dva lidi mohli relativně zavřít, no a mohli by to jako zvládnout. Tak jo, jak jsme se k partnerovi nebo k partnerce přikurtovali a chceme jít na to. Jo, teď otázka za milion bodů je ta, jestli se dá to vůbec ve vesmíru udělat. Jo. Uh, jestli tenhle ten stream proslouchají nějaké dámy, tak teď prominou, ale vlastně musíme začít otevřením otázky, jestli se je ve vesmíru vůbec chlapovi houpne. Jo? <kly> Proč já to tady uh, zmiňuju? Protože jakmile vyletíte do prostředí snížené gravitace, tak vám uh, začne úplně jinak fungovat uh, váš krevní oběh. Jo? Zatímco na Zemi máte skoro všechnu krev v nohách, nebo respektive máte velký množství krve v nohách a to srdce vám vlastně pumpuje, ta obrovská pumpa se snaží z noh tu krev vytáhnout do hlavy, tak ve vesmíru se vám stane to, že tahle ta pumpa jede furt jako šílená, jenomže gravitace vám netáhne krev do nohou. A vy tak máte valnou většinu nebo spoustu krve vlastně v hlavě. Je to ten důvod, proč astronauty a astronautky skoro furt ve vesmíru bolí hlava a učím v hlavě, protože tam prostě mají v obrovitánské jako uh, přetlak, přetlak, uh, přetlak uh, krve. Jo. No a teďkom, samozřejmě se nabízí ta spekulace, jestli v ten moment máte dostatek krve na to, aby proběhla erekce. Jo. Tady naštěstí máme přímou, uh, přímý poznatek jednoho z astronautů, který se v, jednom, uh, v jedný show prořek, nebo respektive uvedl v, jednom pořadu, že se občas ráno probouzel a měl, a teď budu citovat, a boner that he uh, could have drilled through kryptonite. Což by se dalo přeložit po pár pivech, jakože měl po ránu přemenáček, kterým by šel provrtat kryptonit. Jo. Takže očividně s erekcí to u chlapů ve vesmíru není úplně jako problematický. Když uh, astronauti přímo popisují, že to prostě jako, jo, jako, jako, porán jako jde. Jo. Bohužel nikdy žádná žena, astronautka, nám podobně návodnou hlášku neřekla, takže nevíme, jestli prostředí mikrogravitace a s tím zpěté jinačí prokrovování všech možných orgánů v lidském těle, než jsme na Země zvyklí, jestli by fungovalo stejně. Nicméně, tady si vědecká obec myslí, že by to mělo být bez problémů a krev by se měla dostat všude tam, kam je potřeba proto, aby došlo u ženy k plnohodnotnému zrušení. Jo, takže Domníváme se, že když to bude fungovat u chlapů, nebo se když to funguje u chlapů, že v ten moment by neměl být ani žádný problém jako u ženský. Jo, Nicméně, dokud to některá astronautka neskusí, respektive pak, že už to neskusila, tak to veřejně neřekne, tak budeme jako vědecká obec tápat a musíme si to jenom zatím všichni takhle domýšlet, jo? protože prostě nevíme. Všem je nám taky jasný, co se na konci stane, když si spol lidi spolu zadovádí. Ano, Vzniknou nám, a teď použijeme gendrově neutrální termín, tělní tekutiny. Jo. A u toho začíná ta jako správná sranda, protože samozřejmě tělní tekutiny vám začnou v prostředí mikrogravitace dělat jako v obrovitánskou neplechu. Jo. A připravte se tak, že po úspěšné akci uh, přijde pořádný kolečko srandy, protože budete muset fakt jako složitě uklízet. Uh, Za prvé, dojde k tomu, že vám ty tělní tekutiny nespadnou dolů, ale začnou se okolo vás vznášet. Jo? Je to zase kvůli tomu, že prostě mikrogravitace nestahuje, nebo v stavbě stíže nestahuje tu kapalinu směrem dolů, ale bude prostě okolo vás lítat malinkatý kuličky toho, co vyprodukujete. E, ty kuličky tam budou lítat tak dlouho, dokud do něčeho nenarazí. Což samozřejmě může být jako na první pohled vtipný, ale musíte brát v potaz, že uh, uh, musíte brát v potaz, že spousta těchto věcí, uh, respektive ty kosmické lodi, tak je náchylná, je to nějaká elektronika, nechcete ji prostě jako vyskratovat tím, že tam nějaká tekutina dosviští. Hele, tady dotaz, odbočím z toho, co vyprávím. Nedá se to vyzkoušet v simulaci stavu bez tíže, určitě se to vyzkoušet dá, problematicky je to, že to zatím nikdo neskusil, protože pro velký vládní agentury není dělání, dělání orgazmu chlapovi nebo ženský priorita, vědecká obec zatím taky neměla možnost to jako nějakým způsobem někde vyzkoušet, určitě by to za to stálo, protože jestli člověk bude chtít expandovat do dála ve smíru někam po sluneční soustavě, tak tohle je potřeba prostě jako rozčísnout a vědět to. A už jenom třeba z té roviny, že prostě sex patří naprosto přirozeně k lidskému chování, pomáhá to prostě s psychickou pohodou, pomáhá to prostě utužovat zdraví, má to fakt celou řadu blahodárných jako uh, dopadů na lidský organismus a určitě nemá smysl přestírat, že lidi, kteří poletí do vesmíru, tak to nebudou dělat. Jo. Budou, dělají to úplně všichni, vždycky, všude, za každý situace a lidi ve vesmíru jako nebudou jako jiní. Takže jo, souhlasím s tebou, stálo by za toto vyzkoušet. Akorát, bohužel, žijeme v takový divný době, kdy uh, nemůžete jako přestoupit před veřejnost a říct, hele, mě pošleme do vesmíru, dáme dvojice, aby si to rozdala, děláme to kvůli vědě, protože prostě spousta lidí je pruderních a neskousla by to a druhá část je ta, že prostě by to jako bylo tím pádem politicky neskutečně třaskavý téma. Takže to je ten důvod, proč vlastně jako tápeme. Jo. Tak, hele, vrátím se ještě těm těleným tekutinám. Z první co, tak budou prostě poletovat okolo vás a pak nastoupí druhý problém, který bude jako docela taky dramatický. A ten druhý problém bude ten, že tekutiny je ve vesmíru poměrně těžký sundavat z jednoho povrchu na druhý. K tomuhle je naprosto skvělý si pustit na YouTube video, od kanadského astronauta Chrise Hetfielda on ukazuje, jak ze žínky vymačkává vodu, a ta voda, jelikož samozřejmě nepadá dolů. Tak ona se mu normálně všude jako pohybuje po rukách, má tam takový, jako, takový, takový film, takovou vrstvičku, která se vlastně rozprostírá. Jo zase tím pádem jakoukoliv kapalinu prostě dostat dolů z něčeho bude problém. No a jak si asi dokážete představit, tak při sexu spoustu kapalin vzniká a pak je potřebujete z někam přemístit. Jo. Vždycky myslete na to, že e, ve vesmíru nejsou sprchy, takže takovýto řešení, který je tady často na Zemi, tak já si vběhnu do sprchy a je všechny je vyřešený. Tak to tam fungovat nebude. Jo. Miliarda papírových ubrousků by to možná řešila, ale bude právě problém to jako nějakým způsobem všechno jako Osobě jako pouchlízet. No, nebo po nebo, no, potom co se tam bude hrát. OK, hele, jedeme dál. Uh, tak, uh, tohle to, co jsem teď popisoval, tak samozřejmě platilo zatím jenom uh, pro situaci, že tam máte pár, jo, že tam máte dva lidi. Nicméně samozřejmě asi všichni tušíme, minimálně v naší části světa, že k tomu, aby vznikaly uh, ale jak se mejou, jenom dopovím, normálně žínkama. Jo, právě, že mají namočenou žínku a vlastně se potíráš tou žinkou a snaží se ze sebe tu, tu, špínu jako sundat. Ale hygiena na mezinárodní vesmírní stanici není tak častá, jak bys čekal tady na zemi. Nechodí tam se prostě umývat každý den. A pak to samozřejmě vede k tomu, že když někdo novej přiletí na mezinárodní stanici, jak to tam trošičku zapáchá, když to řekneme takhle. Jo? Ale není to jenom kvůli těm lidem, ale je to samozřejmě kvůli tomu, že tam nemáš možnost tu stanici nějak pořádně jako pravidelně jako vymejvat a umejvat. Ale dobrý, no, ale tak zpátky k tomu sexu a v produkci tělních tekutin. Samozřejmě všichni tušíte, že se tělní tekutiny dají vyrábět i v jednom člověku. No a to nás samozřejmě přivádí k další otázce. Když víme, že teda někdo neměl sex ve vesmíru s někým, tak jestli někdo náhodou neměl ve vesmíru sex sám se sebou. Jo? A tady bohužel opět platí slovíčko nevíme. Oficiálně, oficiálně NASA má razit uh, na ISS, na Mezinárodní vesmírné stanici, politiku no jerking off, což znamená nedělat si dobře. A s odůvodněním má být právě to, že nikdo nechce tam, aby poletovali náhodně nějaké jako tekutiny. Otázka je samozřejmě, jestli to lidi dodržují. Uh, když se nad tím zamyslíte, tak některý lidi na mezinárodní stanici tráví pár dní, některý desítky dní, některý stovky dní a někdo je tam díl než rok. A ta představa, že to někdo jako zvládne um, udržet, nedělat přes rok, já osobně bych tomu jako moc nevěřil. Jo. Takže myslím si, že samozřejmě někdo ví, jak tohle to probíhá, akorát zase nikdo se k tomu nikdo nepřiznal, takže vědecká obec, respektive jako my všichni, co tady jsme, tak prostě nevíme. Jo, Na férovku si takhle musíme jako přiznat. Uh, kdyby tady šel Vokolo nebo to poslouchal nějaký sexuolog, sexuoložka, tak nám určitě samozřejmě teď jako sdělí a vysvětlí proč si občas udělat dobře je vlastně jako zdraví, já už jsem to před chvilkou zmiňoval, ono to má fakt jako celou řadu blahodárných dopadů na lidskou psychiku, organismus, fakt jako na spoustu věcí, takže Jo, tvářit se, že prostě astronauti a astronautky to nepotřebují, tak je prostě jako blbý už jenom s ohledem na jejich jako vnitřní rozpoložení a na, na jejich zdraví. Jo. A když otevřete jakýkoliv lifestyleový magazín, tak tam to do vás valí horem dolem a samozřejmě tohle věřím, že máte všichni hluboce jako načtený. Nicméně, Uh, je trochu vlastně překvapivý, že se teda vládní kosmické agentury tváří, že sex v jakýkoliv podobě není pro posádky kosmických lodí a stanic podstatný a že tam nahoře se nic neděje. Jo? Uh, samozřejmě, jak jsem před chvilkou zmiňoval, je asi pochopitelný, proč to tak je, protože ta prodernější část uh, populace by to prostě jako neskousla a byl by to pro ní jako problematický, jenomže nám tak prostě utíká podstatná vědecká znalost, jo? Pokud člověk jednou zamíří kamkoliv a zopakují se, tak vlastně potřebujeme vědět, jak to, jestli to jde a co to s člověkem bude dělat. Jo. A musíme mít i samozřejmě nějaké řešení, jak mu pomoct, aby, aby to proběhlo nějak, jako řekněme, kultivovaně. Já vím, že to zní jako úplně jako debilně, ale prostě. Uh, když chcete poslat člověka na Mars a víte, že poletí prostě přes dva roky, tak musíte počítat s tím, že on tam bude dělat spoustu věcí a musíte ho prostě jako vybavit jako se vším. Hele, stanice by teoreticky šla vyvětrat, akorát problematicky je to, že ty bys toho ten vzduch vlastně přišel, který tam je. Takže se to nedělá. Jo? Jsou tam filtry, ty se to snažíš točit. Jo, šlo, ale přišel bys o ten, o ten, ten kyslík, který bys musel vypustit vlastně jako, nebo mimo, musel bys ho někam jako schovat. Takže ale oficiálně jako fakt vůbec netušíme, jo. Teď mi je otázka, když teda pošleme pak jednoho krásného člověka na Mars, jak to budeme jako řešit, jo? Jestli se budeme tvářit, že dva roky tam nikdo nic nedělá, co mu bych jako nevěřil, nemyslím si, že to je chytrý, protože pak nebudou jako vlastně lidi připravení na to, aby tam jako mohli něco dělat. Nebo jestli tu posádku namixujeme tak, aby se k sobě měla a budeme se vždycky tvářit kolku, že se nic nedí, neděje a budeme se jako dívat vedle. Nebo je pak varianta samozřejmě, že jim přibalíme nějaký pomůcky pro dospělí. Uh, je varianta, že uděláme braille pro virtuální realitu a posuneme tohle někam dál, jo, jako těch možností je spoustu, ale my dneska nevíme, co je prostě ta správná varianta a jako obrovským způsobem jako tápeme, jo. Takže, v tomhle tom se jako neví, jak jako vlastně na sex ve vesmíru, jak by to mohlo proběhnout a co přesně by se tam uh, mělo jako dělat, jo. Jo, tak jo, uh, bla bla bla. jo, uh, další věc, co mě napadá, to myslím si, že se v blízké budoucnosti dozvíme, jak to se sexem ve vesmíru je. Akorát, bohužel, se to zase dozvíme od toho špatného místa, odkud bychom vlastně nechtěli se dozvídat, že to tak, jak to má probíhat. A to z toho důvodu, okolo čeho bruslíme to, že s největší pravděpodobností první výzkum, nebo ne výzkum, bohužel, první pokusy na sexu ve vesmíru, bohužel přijdou od pornoprůmyslu. A proč říkám bohužel, není to proto, že bych pornoprůmysl nějakým způsobem zatracoval, očivně je to průmysl jako každý jiný, protože v, jo, je to taková ta přeližená věc, ale valná většina populace to, se na to dívá. Problematicky na tom je ale to, že pornoprůmysl nezachycuje to, jak reálně probíhá sex mezi lidma. Pornoprůmysl je prostě pohádka pro dospělí, kdy máte extrémně vymodalované ženy, často s plastikou, a do toho máte jako extrémně fyzicky nadaný chlapy, který do toho horem dolem buší, ale není to to, jak reálně k sexu prostě lidmi lidma dochází. Podno průmysl vám prostě ukazuje jenom pohádku tak, jak jako by si lidi chtěli vysnít, že by to třeba tak mohlo vypadat, ale ono to tak ve, ve skutečnosti vůbec není. Jo? A to je Právě ten obrovský průšvih, který na nás čeká. Protože my když dostaneme takovouhle příležitost a vlastně někdo z pornobranže si koupí kosmickou loď uh, od SpaceX, od Blue Origin, od Virgin Galactic, od kohokoliv a poletí do vesmíru a natočí film pro dospělý, jak ve stavu Bestíže dochází jako k sexuálním rádkám, tak my se z toho sice dozvíme nějaký základní údaje. Ale to, co budeme vidět nebo to, co spatříme, tak prostě bude pohádka, kdy dva fyzicky naprosto jako nabušený lidi budou dělat něco, co vlastně jako není vůbec jako reálný. Takže na to vždycky myslete, že podnoprůmysl vám ukazuje čistě jenom jako nějakou pohádku. Není to realita, proto spousta lidí je pak sklamaný s tím, když má přijít jako na věc a má něco nakoukaný a není zjistit, to ve výsledku vypadá a probíhá úplně jinak. Tak stejně tak, my, když uvidíme, něco takového z průmyslu ze stavu bez tíže, tak na to vždycky myslete, že to není jako plnohodnotně, že to neodpovídá tomu, jak to průměrná populace jako zvládá. OK, to jsem trochu odběh. Co já jsem tady chtěl zmínit, je to, že dokonce tenhle ten pokus, aby pornoprůmysl natočil ve vesmíru první takovýhle film, tak už proběh jestli teď se tady správně dívám do poznámek, tak to bylo někdy v roku 2015, kdy se snažil crowdsourcingem uh, vybrat dostatečné množství peněz uh, na to, aby tam mohl vyslat vlastně uh, posádku, která by si to rozdala společně se štábem, respektive letěl by se štábem a ta, jo, chápete mě, nerozdávali by si to všichni ze všema, jo, aby to neznělo blbě. No ale nicméně teda uh, dostatečné množství prachu nevybrali, No a v ten moment jako takže to nedopadlo. No a tím se dostávám ke konci dnešního krátkého povídání, kdy jsem chtěl otevřít jenom jeden aspekt toho, co se stane se sexem ve vesmíru. Kdyby vás to zaujalo, líbilo tady někde tlačítko sledovat, tak můžete si mě přihodit. Snažím se publikovat spoustu videí, ve kterých se snažím nějakým způsobem ukazovat, co se zajímavého ve vesmíru nebo v geověrách děje. Nicméně příště někdy si pak povíme, co se stane, když dojde k oplodnění když ten samotný akt proběhne, protože to je taky strašně zajímavý. Valná většina prostě procesů, která probíhá uvnitř člověka, tak je vázaná na gravitaci. No a my tak vlastně nevíme, jestli třeba můžeme vychovat, jestli můžeme mít děti ve vesmíru, jestli k tomu vždycky nepotřebujeme uh, něco, co se děje na zemi. Uh, respektive, pardon, jestli k tomu nepotřebujeme vždycky jako uh, zemi. No a to je celý. Já kouknu, se se ještě ptali, co kdybych přijal, udělal se ti na tvoje... No tak to je krásný, co tady píšeš, ale myslím si, hele kamaráde, že tohle ani číst nahlad nemusím. Tady někde dokonce a to tě možná bude mrzet. Vidím tlačítko slumit účet, takže měj se pěkně. Co uh, co říct na skupinu lidí, která tví? Hele, jo, tady dotaz, co si myslím o skupině lidí, který tvrdí, že země je placatá. Hele, no, co si o nich myslím, no, asi by měli začít chodit do školy trochu víc, no. Protože to, že je země kulatá, si můžete každý doma otestovat jako úplně jednoduše tím, že si domluvíte s kamarádem od někud z Itálie, z Egypta, odkudkoliv, no a ve stejný den zapíchnete prostě uh, stejně dlouhou tyč do země a změříte stín a zjistíte, že ten stín je různě dlouhý na různých částech naší planety, no a to, když si dáte trochu práce a budete umět jako matematiku možná prvního ročníku střední školy, tak prostě dopočtete, že země kulatá. Je to něco, co udělali starý řekové pár tisíc let na zpátek a byli schopni spočíst prostě, jak je veliká. Jo? Stejně tak máte možnost dneska každý dojet k moři a všimnete si, že loď vyplouvá, že první vidíte hořejšek v lodě, než uvidíte celou loď a je to z toho důvodu, že země je prostě zakulacená. Jo, takže těch možností, jak si tohle máte ověřit, je v obrovský množství. A, ale samozřejmě funguje to tak, že když nechcete věřit, no tak prostě nebudete. No. Je to jako se vším. Jo, základ konspiračních teorií je všude stejný. Prostě kdo nechce, tak si vždycky najde nějaký pseudoargumenty, jak prostě to jako zabít a vymyslet nějaký paskvěl. Ale to odbíháme od toho, co jsem tady já dneska chtěl jenom protočit. To bylo sex ve vesmíru. No a tím pádem mějte se pěkně. Když tak, když budete chtít, přijďte si mě mezi sledovaný a zase se budu těšit někdy příště na viděnou. Tak se mějte. Čau.